Zdravím vás, já jsem Luboš Bartoň a v Coaches Clinic Ondřej Balvína vám představím ball pressure a low post offense. Tak vás vítám. Já jsem si vybral zajímavý téma, myslím si, že zajímavý téma. Takový téma, který si myslím, že asi hodně lidí nemá na přednáškách nebo na klinikách, a to je ball pressure, tlak na míč. Myslím si, že to je jeden ze základních věcí moderního basketbalu. Něco, co si myslím, že vůbec v našem českém prostředí chybí a dělá se velmi málo. To je jeden z důvodů, proč jsem si ho vybral. A co to vlastně je tlak na míč? Má někdo nějakou definici? Já nepotřebuji definici, ale nějaký krátký vysvětlení. Odváží se někdo říct něco? Vlastně slouží ke zpomalení útoku, aby vlastně ten útočník musel být stále ve střehu a neměl čas rozehrávat druhou a neměl prostě takový pas. Správně, tak to je důvod, proč chceme tlak na míč. Je to tak. Napadá vás ještě něco jiného? Jaká je důležitost třeba tlaku na míč? Ano, zpomalit soupeře, aby hráli trošku jinak nebo někde jinde, způsobit chybu. Soupeř chce hrát nějakým způsobem, chce hrát třeba do low postu. Jakmile je tlak na míč, tak už to nadčasování není stejný, ten hráč tam je příliš brzo nebo příliš pozdě, najednou ta přihrávka tam není tak jednoduchá. A není to ani o tom, že chceme sebrat míč. Jde jenom o to zkomplikovat život soupeři. To, že můžeme sebrat míč a běžet do rychlého protiútoku a získat dva jednoduché body, to je jenom extra bonus. A víc věcí. Proč je dobrý ball pressure? Proč je dobrý tlak na míč? A teď jako úplně celkově. Ano. Co nám dá nám? Prosím? Hráči se motivují. Co dál? Ano, o tom už jsem mluvil. Šance na zisk míče, což jsou ty plody. Ale já teď se bavím celkově. Když my tlačíme na míč, co jsme? My jsme agresoři. Když je někdo agresor, má větší energii, má větší sebevědomí. Ještě jsem neviděl dobrý tým, sebevědomý tým, který by hrál takhle. I zóna, třeba Real Madridu, zóna, který tam měli Tavarese, vyhráli takhle Euroligu, tak všichni ty perimetroví hráči totálně tlačili na míč. Doslova je posílali na Tavarese. A teď jsem si vybral jenom jeden příklad. Takže tohleto je hrozně důležitý, když je tlak na míč, tak tyhle všechny dividendy jdou pro nás, pro náš tým. Teď se samozřejmě budeme bavit o tom, jak první co vědět, jak je důležitý tlak na míč, vědět všechny tyhle detaily a pak, aby to věděli hráči. Tam je ten cíl. Protože mně přijde, že vždycky, já, když jsem na všech klinikách, tak já vím pomalu to samé, co ten, co přednáší. Ten to řekne trošku jinak, možná tam přidá pár věcí, dozvím se pár nových poznatků a tak dále, ale neříkáme nic nového. To nejdůležitější je ne to, co víme, ale to, co vědí hráči. Takže já doufám, že teď dávali pozor. Dávali jste pozor? Nebojte, začnete se hejbat za vteřinku. Já teď ještě tady chvilku budu mluvit o taktice nebo o teorii, protože teorie je důležitá, ale to nejdůležitější je, aby oni byli schopní zorganizovat se a dělat to, co chci já. Nebo to, co chceme my, jako trenéři. Pak samozřejmě tady můžeme se bavit o různém typu tlaku na míč. Máme celoplošnej, jenom abychom nelítali přes celé hřiště, tak ten tlak třeba spousta týmů aplikují od půlky. Někdo tlačí na míč
jakmile se dostane do nějaké střelecké zóny, tak maximální tlak na míč tady. Jakmile tlačíme na míč a někdo staví high pick and roll, tak jsou dvě možnosti. Jdeme k němu, anebo jdeme spodem. Ale teď už jsem trošku předběh. Teď už říkám o taktice. Jde spíš o to, kolik tlaku my chceme na ten míč dát. Spousta trenérů si myslí, když budeme tlačit na míč, tak nás budou obcházet. Což si myslím, že na jednu stranu je pravda, na druhou stranu je to takový alibi to nedělat. Já si myslím, že je dobrý tlačit na míč a aby se ti hráči naučili, aby za prvý nefaulovali, aby nebyl jednoduše překonaný a když jsou překonaný, aby nezastavili. Protože jestli hráč na míči je agresivní, tak čtyři ostatní hráči musí být agresivní taky. Ne, že já budu tady s mým hráčem v rohu, my tlačíme tamhle na polovině a já jsem tady safe. Jo? Ne, naopak, já jsem odstoupený, protože jestli je dobrý tlak na míč, tahle přirávka neexistuje a jestli existuje, tak já ji vezmu a jsem připravený, že jestli on je překonaný, pomoct. A pak je to samozřejmě ruku v ruce. Ale k tomu se mi dostaneme později, až kluky trošku rozhejbu. Jo? Takže je důležitý tlačit na míč, ale není to pouze o tom hráči na míči. Je to věc ostatních hráčů a musí to jít ruku v ruce. Další otázka. Kdo viděl Final Four Euroligy letos, mužský? Přihlašte se. V čem byl nejlepší Olympiakos? Olympiakos nevyhrál, prohráli v poslední vteřině. Podle mě to byl jasně nejlepší tým Euroligy. V čem byl nejlepší? Měl nejlepší hráče? Ano, ano. Dobře jste to vydedukoval. Jasně nejlepší tlak na míč v celé Eurolize. A to tam měli skvělý týmy, atlety, jako byl Maccabi, jako byl Monaco třeba. Olympiakos na perimetru, všichni tvrdě na míči a bez faulu. Ne úplně bez faulu, ale všechny fauly, které Olympiakos dělal, nebyly střelecký. Všechny fauly byly na perimetru a já, když jsem se koukal na ty zápasy, tak to bylo to nejdůležitější, co dělal Olympiakos a co dělali trošku hůř ty ostatní. A teď už se ani nebavím o těch týmů, kteří nebyli v Eurolize nebo nebyli v playoff. Okay? To samý teďkon hrála Barca proti Real Madridu playoff. A totální změna toho zápasu, co byl v semifinále v Kaunasu, v Eurolize a v playoff. Barca tvrdě na míč. Celý zápas. Kratší rotace hráčů. A to byl ten jeden z důvodů, proč se Barca dostala nad Real Madrid a byla schopná je porazit 3-0. Protože se bavíme o stejných týmech a bavíme se o jednom měsíci rozdílu. Ale ten tlak na míč je opravdu tak důležitý a není to jenom o tom je zpomalit, někdy sebrat míč, ale je o tom být agresor. A ti hráči dostanou do sebe sebevědomí a myslím si, že to je hrozně důležitý. Tak, možná ještě poslední věc je, zeptám se vás, kdy je dobrý začít hráče učit tlak na míč. Někdo nahlas, prosím. Ne, v jakém, já upřesním otázku, v jakém věku si myslíte, že je dobrý začít opravdu trénovat tlak na míč? Klidně hned znamená co? Takže od 10 třeba. Dobře. Ano. V nějaký dobrý míře, abychom
taky hráli nějaký basket, aby oni jenom nestráceli míč, je to tak, ale aby hráči už od útlýho věku měli, byli pod nějakým tlakem, aby se naučili pod tím tlakem hrát, protože mi přijde, že jakmile já přijdu do U18, vezmu ty kluky, jdeme hrát proti týmu, kde tlak na míč je dennodenní chléb, najednou hrajeme jinak, ztrácíme míče, najednou ta střela není stejná jako předtím a tak dále a tak dále. Takže to si myslím, že my jako trenéři v Čechách můžeme změnit, když opravdu ten tlak na míč bude neustálý a od ranního věku. A pak samozřejmě ty hráče musíme připravit. Jo? Takže teďkon já se budu soustředit na tři věci. Jestli jsou na to fyzicky schopný, jestli jsou na tom technicky schopný, hlavně technicky schopný. A pak samozřejmě budu koukat, jestli mají tu správnou mentalitu. Jestli opravdu chtějí, jestli můžou, hlavě. A pak samozřejmě nějaká taktika, abychom věděli, že když Adam Kejval, který má 2.15 a brání někoho rychlejšího, což by měli být skoro všichni, tak musí asi odstoupit a třeba ten ball pressure je trošku jinýho typu. OK? Kluci, jste ready? Ti, který jsem říkal, tak dvojice. Půjdete normální zigzag, shell drill a půjdete, je to warm-up, jo? Můžete začít vy dva. Na druhé straně nemusíte zakončovat, jdete normální zigzag, jo? A já budu mluvit. Jakmile vy přijdete polovinu, začíná druhá dvojice. Jo? Pojď. Tak, otočit a můžete jít znovu. Vím, že to je warm-up, ale všimněte si, že nikdo není úplně blízko těla. Někteří jsou před míčem, někteří jsou za míčem. Práce rukou. Dobrý, teď tady postavte a počkej chvilku, jo? Tak, to je takový jednoduchý drill, všichni z toho dělali, nic extra. Důležitý je pro nás co? Aby co nejvíckrát on změnil směr, abych já byl před míčem. Takže co znamená? Dalibor dribluje levou a já nesmím být tady. Já musím být tady. A nejenom, že jsem tady tělem, ale musím být taky rukou. Aby on se bál o míč. A to je to slovo, které je to nejdůležitější. Aby on se bál o míč. Aby on nedribloval v klidu. Kolikrát vy vidíte, že někdo presuje full court a je takhle. To je úplně zbytečný. Důležitý je být tady, aby se bál o míč. A jestli on musí dělat tohle, otočku, tak to je vůbec to nejlepší. Okay? Takže teď uděláme znova. Furt je to shell drill, ale chci od vás, abyste byli před míčem. Pojď. Abyste byli před míčem a dostali se sem. Pum. A klidně kontakt. Okay? A vy musíte ten míč si krejt. Okay? Jedem. Tak. Tak a teď pozorujte techniku nohou. Jak jsou schopní mít nohy od sebe, první krok, jaký úhel, kde dělají chyby, jakou mají stabilitu, jestli jsou schopní udržet vzdálenost. Tak, výborně. Tak a teď po vás budu chtít, abyste to nedělali úplně ne na 100%, ale skoro na 100%. To znamená, že ty mu můžeš šáhnout do míče. Tak, někdo z vás bude na tom hůř, někdo líp,
ale já chci, abyste všichni to zkusili. Teď já jsem tady s Daliborem, já jsem stuhlej stejně jako skoro všichni ostatní. Tak, ale já teďkon mám jednu výhodu. Výhoda je ta, že já mám dlouhý ruce. Máš dlouhý ruce. Někdo z vás má nevýhodu, že nemáš dlouhý ruce, ale jsi rychlejší. Takže tvoje výhoda je jiná. Já, když tlačím na míč, tak je zbytečný být tady, protože tady on mě obejde a já ho buď to sfauluju, nebo je převaha. Takže já mám dlouhou ruku, místo toho, abych přepadával, tak jsem tady a nemusím být tady. Okay? A to je důležitý, to je už taktika trošku. Vědět, jaký jsou moje dispozice a když já třeba jsem pomalejší než Dalibor, tak jsem tady. A on se furt musí bát o míč, takže dribluješ a jsem v téhle pozici. Nemělo by existovat, že si prohodí míč před sebou, udělá crossover a běží, protože tady by měla být tahle ruka a i když to udělá a já nechytím míč, tak já jsem schopnej udělat tenhle úkrok. Okay? Dejme tomu na 90%. Můžeš mu hrábnout do míče. Okay? Pojďme. Udržuj distanc. Před míč. To je ono. Nekřížit nohy. Nešaj na něj. Samole, počkej. Tak, nebylo špatný. Jakmile je změna a stává se nám to, pojď. A prohodí, tak vy zůstanete tady. Ne, vy musíte odsuť a udržet furt tu vzdálenost, abyste se nedostali do totálního kontaktu. A když se dostanete do kontaktu, pojď, tak musíte udělat tohle. Ukázat ruce. Protože jestli tam je nějaký kontakt, on se zavlní, je to váš faul. Takže jakmile je kontakt, tak to musí být tělo na tělo, ukázat ruce. Jedem. Na 90%. Předmíč, Davide. Dalibore. To je ono. Klidně mu do toho pítni, do toho míče. OK. Jakub, Dalibor, prohoďte se. Tak. A teďko jdeme live, naživo. Jo, odpočiňte si 30 vteřin, já řeknu pár věcí. Adama. Výměna. Tak a teď jdeme live na 100%. A teď chci, abyste obránce nesmí zafaulovat, ale může se brát míč. OK? Když ho překonáš, útočník, když ho překonáš, tak zastavíš po pár metrech a počkáš na něj. Okay? A chci všechno. Chci abyste teď momentálně jdeš naživo a nemusíš dělat zigzag. Nejlepší je, když uděláš takhle přímku. Jo? A o tom to je. Jedem. Předmíč. Dalibore, co nejrychleji na druhou stranu. Jo? Co nejrychleji. Přejeď ho. Tak. OK. Před něj. Výborně. To je ono. Pojď. Předmíč. Musíš být před míčem. Aha. Jsi nebyl rozcvičený, co? Použij ruce taky. To je výborně. Tak, teďkon, Dalibore, tvoje dvojice je jediná s míčem, druhá dvojice bez míče, druhá dvojice bez míče. Odresujte se, prosím tě, udělej se modrým.
a udělej se bílým. Tak. A teď jdeme to samý, jeden na jednoho, ale dáme k tomu ještě další dva hráče. Tmavá útočí a jdeme to samý. Začínáš pod košem. Ty seš mírně před ním. Obránce. Jo? Ty seš obránce. No, teďka on tě... Takhle presuješ? Tak. Tlačíme na míč, je to tak? Co jsem říkal před 10 minutama? Dávali jste pozor? Dribluješ, tlačíš na míč. Tak. Myslíš, že to je dobrá pozice pro tebe? Jaká je tvoje nejlepší pozice? Malinko víc, ano. Tak, aby nehrozilo. Za prvý, tahle přihrávka, jestli je tlak na míč, tak ji buď to může získat, anebo rozhodně on musí jít proti míči. Ne, že on to jednoduše dostane a běží. Tak, druhá věc je, když jsem tady, hrozí backdoor, takže taky není dobrá. I když, dejme tomu, že tady máš další dva hráče, je to tak? A o tom to je, jestli já tam mám hráče, tak já můžu být tady. Je to tak. Když je pod tlakem, kdyby nebyl pod tlakem, tak asi musím být trošku blíž mýho hráče. Takže, pum. Díváš se směrem tam, ty seš před míčem, kde seš ty? Proč? Proč tak blízko tvýho hráče, když on se ani nedívá na tvýho hráče? Tak. Dribluj. Otoč se, pum. K tvýmu hráči. Ke mně. OK? Tak. A teď to uděláme live. 80%, ne 100. Teď mě zajímá vaše pozice a jak jste schopný reagovat. A bejt vždycky ve správném postavení. Někdy je to tady, někdy je to tady. To je, záleží na tom, koho bráníš a jak si věříš. Jo? Ale nebojte se backdooru. OK? Hele, když uvidíš přihrávku, přihraj. Jo? Vy byste měli být v takové pozici, že jestli tam je přihrávka, tak ta přihrávka je nebezpečná pro ně. Jedem. Jeden na jednoho. Tak, výborně, vyměníme. A tady byla jedna věc, která byla zajímavá. Kdyby si byl ještě trošku blíž míče, tak si byl schopný ten míč sebrat ještě dřív. Okay? Prosím vás, útočníci, ti dva na straně, udržujte ten trojúhelník. Takže buďte před ním takový 2 metry. Jo, plus minus. Nemusí to být přesně 2 metry, ale udržujte to. Tlak na míč. Před míč, Dalibore, před míč. Tak, vyměníme dvojice. Tady doprostřed, pojďte sem. Tak, a teď jdeme na 100%. Ty jediný, co chceš, je co nejrychleji se dostat na druhou polovinu a klidně zakončit. Máš jeho a do toho ti vadí další dva. A vy musíte pracovat. Jakmile já tady prohodím a mám tuhle přihrávku, přihraj můj. Protože tahle by neměla být tak jednoduchá. Jo? Ty bys měl jít do overplay, pum, a ty z tohohle jít do overplay. A mezi tím tlak na míč. OK? Tlak na míč, Samueli. Hop, před něj. Zopakujem. Kde se stala chyba? Byl moc blízko. Kdo běžel s větším nasazením? Útočník s míčem nebo v obránce? Tak pojď se vrátit.
bráním. On mě překoná. A dostanu se sem. Sprint, ale ne sprint tady, ale sprint a dostat se před něj. Před něj. A pak začít bránit. Můžeš začít bránit potom tady, tady nebo tamhle. Důležitý je být před míčem a dostat se před něj. A není možný, že on běží na 100 a ty běžíš na 90, protože tě porazí. Znova, jdem. Výborně. Výborně. Pokračuj. Aktivní, hráči aktivní. OK. Dobrý, stop. Výměna. Udělal si jednu chybu, že on dribluje k tobě, ty seš tady, on dribluje tam a ty zůstaneš tady. Jo? Proč? Protože on může udělat kličku, pum, a ty mu můžeš sebrat míč tady. Jo? Stop. Poslední dvojice. Jak byste oznámkovali tenhle ball pressure? Ten poslední. Šílený. Proč šílený? Slyšeli jste to? Špatný tlak na míč. Já jsem řekl, dobře, nechci faul, protože nechci, abyste dělali tlak na míč takovej, že po něm lezete. Já chci tlak na míč, abyste byli před míčem. Pum. Aby on chodil co nejvíc takhle a ne takhle. OK? Ale ten tlak musí být. A jestli u toho uděláte faul, tak OK, uděláte u toho faul. Ale ne, že budete stínovat, protože stínování je to nejhorší, co to tady děláme na nic. OK? Pojď. Před míč. Stop. Zůstaneme v obránci útok. Stejně, takže modrá útočí. Tak, a teďkon by neměla existovat přihrávka odsud sem. Jestli on poběží tam a dostane tuhle přihrávku, OK. Ale neexistuje tahle přihrávka. Jo? Mnohem větší tlak na míč. Snaž se mu ten míč sebrat, ale buď ještě víc agresivnější. OK? Ale o tom to je. To je jedna z věcí, která si myslím, že je důležitá pro trenéry. Jaký stupeň agresivity my chceme na ten míč. A myslím si, že je dobrý jít vždycky trošku víc, než míň. Hlavně v tréninkovém procesu. Pojď. Před ním. Aktivní ruce. Tak, to je ono. Aktivní hráči bez míče. Aha, backdoor. Vždycky udržet trojúhelník. Důležitá věc. Tak, modrá, pojďte sem. Rozehrávač. Jedno, někdo, jeden rozehrávač. Dvojice tady. Další dvojice jakoby pivoti, který cloněj a další pod, jdeme normální floppy action. Pod koš. Modrá má míč. Jseš tady. Ty jseš pod košem. A stavíš mu clon. Normální off ball. OK? Tak. Kolikrát vidíte hráče, který brání, ale není tady žádný tlak na míč. A když se hraje sety off-ballový sety mimo míč, tak právě v tom momentě je hrozně důležitý mít tlak na míči. Další věc je ta, že Dalibor je tady, blízko, tlačím na míč. Jsem před míčem. On se kouká, kam se přihrávat, já jsem tady, aniž bych dělal tohle a posílal ho tam. Kdyby byl Dalibor tady, jsou dvě možnosti. Tlak na míč, anebo
tlak na passing lane. To jsou dvě možnosti. Proč? Protože jestli já jsem tady a on přihraje hráčovi, který potom atakuje střed, chybí tady v obránce, který by mu zabránil v tomhleto. Když já budu tady, dobře, není tlak na míč, dej mu míč. Není tlak na míči, ale přihraj mu, ale už jsem tady. Je to míň agresivní, ale furt je to dobrá věc, aby hráči tomu rozuměli. Teď jsem možná přeskočil trošku do vyššího levelu v obrany, ale abyste věděli, že to není jenom o tlaku na míč, ale je to taky o tlaku na passing lane. Tak, teď jdeme normálně hrát. Ty sloníš pro něj, vybíháš a hrajeme. Jo, máš 8 vteřin na zakončení, normálně hrajeme. Já chci tlak na míč, jestli on udělá špatný tlak na míč, ty ho můžeš porazit, hrajeme na tomhle place. Jo, takže nemůžeš jít sem, ale můžeš ho porazit tady, jestli ty ho necháš. OK, hrajeme. OK, výměna. Co jsme mohli udělat líp? Správně. Jste před míčem. Byl jsi před míčem. Ale v tom posledním momentě jsem mu dal jednou přihrávku. Takže já jsem před míčem a tahle ruka je připravená. Tahle ruka je tady a druhá je tady. Okay? A co další věc, kterou jsi neudělal po přihrávce? Jsi zůstal. Co máš udělat? Jump with the pass. Takže přihraješ tam. Jump with the pass. Udělat lepší trouhelník. Jo? Lepší trouhelník. Výborně. A pak už je to jeden na jednoho. OK, výměna. Vyměňte si role, pojď. Pojďme znova. Pak tady jsou další věci obrany, které vidím, ale já chci se soustředit jenom na tlak na míč. Když já bráním tohle hráč, on jde clonit, co musíš udělat? Nahlásit slon. Další věc, reagovat. Pojď, musím vidět, co se děje. Dělá Carol. Buď to bumpuju, nebo můžete klidně i přebrat. Vy jste vysoký, to je jedna z tvojich výhod. Další věc je, že když on atakuje, dostane míč. Teď on útočil Dalibor, ale. Atakuje, ty tam musíš bejt. Ty musíš bejt víc agresivní, OK? Tadyhle těžko budeš bránit nájezd tady. Ty musíš odsuť až sem. Jestli on poběží tam, tak uděláš krátkej, jenom finta a dostaneš se sem a pak máš ještě fintu od dalšího spoluhráče, který by tam měl být. Znova, modrá útočí. Tlak na míč. Tvrdý tlak na míč. OK, výměna. OK, stop, řekl jsem, máte 8 vteřin na vystřelení, pojď zpátky. Teďkon, kdo sloní? Sloníš ty? Začni tady a můžeš si vybrat. Sloníš na jednu stranu nebo na druhou, takže on neví, na kterou stranu se otvírá. Jdem. Pozor kamera. OK, výměna. Před míčem.
Stop. Znova. Stejně jak jsem říkal full court, dej mi míč, postav se. Musíš mnohem víc reagovat na změnu, kde je míč. Takže jestli míč je tady, já jsem tady. Já jsem vždycky před míčem. A musím to stihnout. A jestli jsem moc natěsno a on mě překoná, tak je to špatně. Ale špatně je, že on přehodí míč, má ho tady a já jsem tady. Protože teď on tady. Neříkám, že on má čas jít jeden na jednoho, ale má jednoduchý pum. Tlak na míč je ten, kdy tenhle hráč musí dělat tohle. Tohle to je tlak na míč. Jestli já jsem tady a dělám tohle, tak není tlak na míč. Jedem. Víc. Bez faulu. OK. Nebylo špatný. Furt bych preferoval větší tlak na míč. Neboj se ho. Neboj se udělat maximální tlak na míč. Já říkám, nechci faul, ale jestli uděláš faul tady, je lepší faul tady, než na konci, když je to shooting foul. OK? Jedem. Výborně. OK. Všichni se vyměnili? OK. Adame, budu tě potřebovat teďko. Potřebuju dva gardy tady s míčem. Dalibore, budeš bránit Adama. Tak. Kolikrát se stává, že big meni dostávají přihrávku, pojď, míč bílým. Dostanou přihrávku, jo, buď to hrajou parohy nebo cokoliv, dostanou přihrávku, ty katuješ a hraješ tam nějaký off-ball klidně, potřebuje jednu dvojici v rohu, prosím. Jo, tak. A teďkon tenhle hráč už teďkon má nějaký skills. Neříkám, že všichni jsou jako Jokic, který je jako nejlepší na světě, ale je spousta hráčů, třeba takový Balcerovský z Gran Canaria, který je schopný dělat velmi dobrý přihrávky, backdoorový a tak dále. Co je nejdůležitější? Tlak na míč. Co třeba Jan Veselý dělá neskutečně, protože je pohyblivý, má dlouhý ruce a je hlavně agresivní a dělá to spoustu let. Takže uděláme něco podobného, že ty začínáš mid post, ty ho samozřejmě se snažíš udělat deny a pak samozřejmě ball pressure. Můžeš driblovat, můžeš jet jeden na jednoho, ty ho musíš bránit. Jo? Ty, jakmile mu přihraješ, tak začínáš dělat cut, můžeš udělat backdoor, jestli ti dá přihrávku, můžeš zakončit a pak pokračuješ a hrajete off-ballovou situaci. Ty stavíš pro něj, nebo Samuel stavíš pro něj, jo? Cokoliv. Zase hrajete na téhle části, 3-3, jedem. Tlak na míč, halo, tlak na míč, tak to je ono, výborně. Znova, Adame, ty musíš reagovat. Jo? A to je další, to je původ tohodle. Jakmile mám tlak na míči, najednou útok se musí zlepšit. Musí se zlepšit hrát s míčem a hlavně ty. Protože první co, eye contact, musíte se vidět. Tak a teďkon. Já nemůžu jít takhle. Jo? Teď už to není tak jednoduchý. Kdyby Dalibor hrál Zandjoura a byl za mnou, tak já hezky přijdu sem, pum, pohodička. Ne, už to pohodička není. Okay? Takže chceš dostat míč tady. Jo? Slad, jedem. Stop. Začni na půlce, dribbling, jo? Protože to většinou se stává při hře, že dribluješ. Tlak na míč. Výborně. Ruce. OK. Stop, vyměníme se. Skoč pro míč. Adame, viděl jsi ten backdoor, který tady udělal?
Proč ho neviděl? Protože já jsem ho viděl a viděli jsme ho všichni, kromě tebe. Proč ho neviděl? Proč tam nekoukal? Ne, ne, odpověz mi. Ale hlavně jsi byl pod tlakem. Kdyby jsi nebyl pod tlakem, tak ho třeba uvidíš. Jo? A teď mluvím k tobě a teď mluvím k ostatním. To je další věc, že hráči se musí naučit řešit situace pod tlakem, pod agresivitou. Jo? Mnohem lepší práce na míči. Lepší, ale máš co zlepšovat. Jo? Furt taky vidět, jestli ty se koukáš tam, tak já už musím vidět, že ty chceš přihrávat tam. Jo? Ty musíš číst tvýho hráče. A pod velkým tlakem. Začni driblovat. Pojď. OK, faul, nevadí. Kde Dalibor dostal míč? Tady. Což si myslím, že je jedna velká výhra pro tebe. Další věc je jeden na jednoho, což je tvoje nevýhoda, ale OK. Jdeme dál. Dribluj, tlak na míč. OK, vyměňte se. Samueli, pojď sem. Dávali jste pozor, když jsem mluvil? Co jsem říkal týhle dvojici před váma? Ať začnete driblovat od půlky tvrdý tlak na míč, jestli můžeš utéct na druhou stranu, tak mu uteč. Ale začni driblinkem a tlak na míč. Pardon, ne, já... No. Chodíš na taneční? Nechodíš na taneční? Že by ses tady zatancoval s ním trošku ve dvojici? Je tlak na míči. On je ve svém trouhelníku. A já jsem tady. Proč? Protože jestli on tlačí na míč, udělá deny a jde do backdooru, tak tady odsuď mu pomůžeš. Odsuď mu nepomůžeš. A to je jenom jedna situace, která může nastat. Je tlak na míči. Tlak na míči. Tak, co myslíš, že tahle přihrávka do rohu je možná pod tlakem? Není. Tak s ním tam nebuď. Ale nestrať ho. Není to, že budeš tady, jsem, hele, já jsem odstoupený u míče, ale to je tvůj hráč. OK? Jedem. Tlak na míč. Výborně. Bez faulu. OK, stop. Tak a poslední detail, abych nepřetahoval. Poslední detail jste viděli teď. Velmi dobrá práce. Musel si vůbec neviděl svoje spoluhráče, co se dělo, ale jakmile dal míč dolů, tak si nezareagoval. Takže ty děláš tohle a teď najednou on jde odsuď dolů, a ty jsi neudělal tohle. Udělal si tohle a pak už je to spíš hlavně o tom, že bude faul. Takže drill, který já jsem tady nezakomponoval, ale je dost důležitý. Pojď sem s míčem. Jseš v útoku. Podám míč. Míč je nahoře. Jsem blízko a snažím se tlačit na míč. Jakmile dá míč dolů a chce jít do nájezdu, musím uskočit a ten tlak je trošku jiný. A to je taky důležitý, aby ty hráči reagovali. Chceš přihrávat? Pum. Protože odsuď zahájit jeden na jednoho je hrozně těžký, ale jakmile jde dolů, tak já musím uskočit, ale furt jsem před ním. Pum, jsem furt před ním. Před míčem. Ať už ho atakuju rukou, anebo passing lane druhou rukou. OK? Díky, kluci. Jo, díky. A takhle, já... Těch situací je hrozně moc. Já jsem si vybral jenom některý. Taky jsem nevěděl, s kterýma hráčema budu pracovat, na jakým jsou stupni, ale myslím si, že jste viděli, že bylo spousta podnětů, který možná můžete zakomponovat.
za 45 minut se dá stihnout velmi málo. Máte nějaké otázky? Napadá vás něco, co byste chtěli? Já jsem tady nechtěl udělat monolog z toho. Ano? Zeptám se s rukou na kýčli. Ano. Jakube, pojď sem. Pojď. Celkově držení, kontakt by neměl být nikdy dlaní. A jestli dlaní, tak jenom opravdu, spevni se, jo? Opravdu jenom trošku, minimálně. Když už, tak tadyhle ten kontakt je, když on jde do mě. Ale co se týče pressure, tak je nejlepší být vždycky blízko a jak se říká teď, on má svůj nějaký válec, je to tak. A ten válec by se neměl porušovat kor tímhletím. Je jednodušší si ten distanc dělat takhle rukou, ale my chceme naučit ty hráče, aby ten distanc dělali v pohybu. A není to jednoduchý, ale důležitý je, jakmile on se pohybuje, tak já opravdu mít tu ruku takový jako, trošku jako měřítko. Jo? A nepřepadávat. To je další věc, kterou někteří kluci dělají, hlavně mladší než tihleti, že oni se snaží jít do tohohle a ztratí balanc. Jo? Takže co se týče kontaktu, bez rukou. Bez rukou. Dík. Ještě nějaká otázka? Já jsem možná něco vynechal. Já jsem tady řekl jednu věc, mentální připravenost hráče. Mentální připravenost hráče se, ti hráči se to nenaučí na lavičce, nebo když já jim budu něco vysvětlovat. Ti hráči se to musí naučit v průběhu tréninku. A tlak na míč musí být dennodenní chléb. To znamená, že jakmile hrajeme 3-3, 2-2, 5-5, tak ten tlak na míči musí být. Jinak nemůžeme mít takovýhle trénink 4x týdně. Prostě to musí být součástí, nacvičujeme další věci. Tlak na míči musí být neustále. Já jsem byl letos v Gironě, v ACB, jako asistent. Hráči ode mě slyšeli neustále tlak na míč, tlak na míč. Jakmile jsem neviděl tlak na míč, slyšeli to ode mě. A to mi nemusel říkat hlavní trenér, protože jsem to viděl a viděl jsem, jak je to důležitý, abych naše obrana fungovala, tak tlak na míč je hrozně důležitý. Takže ta mentální stránka je hrozně důležitá a ta se trénuje jako časem. A pak se vracíme zpátky k tomu, čím dřív ti kluci začnou, tím lepší mentalitu budou mít, tím víc tomu budou věřit, tím víc budou úspěšní, tím víc budou motivovaní a o tom to je. Okay? Takže já doufám, že jste si tady vzali nějak pár podnětů a třeba ten tlak na míč jste zvýšili, jakou má hodnotu. Okay? Díky moc.